Je to člověk, který prostě v životě něco dokázal a pochopitelně to mnoha lidem jako vadí. Je to jediný člověk, který udělal něco pro stát, pro obyčejné lidi. A samozřejmě v Česku se úspěch neodpouští, takže spousta závistivců akorát na něj plivou špínu a přitom jsou možná hodně víc špinavější, než si vůbec uvědomujou.